Tak, tahle červeno-bílá značka je značení naší cesty, o které jsme vyšli. A dýcháme jak lokomotivy, bezejména já. Ale taky. Musíme se tady podívat, protože je to tady krásný výhled. Tamhle vzadu. Nevím, jestli to bude vidět. Jsou zasněžené vrcholky. A takhle máme krásný panoráma. Takhle to tam kousek pustíme do údolí. Opravdu krásný výhled. Žádně lidi. Komu by se taky chtělo takhle šlapat nahoru. Všichni jeli lanovkou. Kábinka nám řekla, to je bezva, to je kousíček, ale už nám neřekla, že je to do takového kopce. No, taťka je spocený, Gábinko, máš ho na svědomí. Tady teď je další značka. Jestli se mu něco stane. Musím ho otírat, tak, otřu tě. Teda zase po ní. Dále, dále. Zhůru. Zhůru do oblak.